Tak ahoj, jmenuji se Robin Boček, dělám rozhodčího a tady vám chci odpovědět na nějaké nejčastější otázky, které směrem rozhodčí máte. Máš zkušenost s agresivními fanoušky? Mám, protože bohužel v dnešní době má strašně moc fanoušků nastaveno, že pokud si zaplatili svých 40 korun za zápas, tak si můžou takzvaně odplivnout na zápase a vulgárně nadávat, nedej bože ještě na tebe čekat po zápase, buď předčatnou nebo u auta a kolikrát ti polít pivem. Já jsem teda jako pivem ještě nikdy zlitej nebyl, ale není to úplně příjemný. Většinou to jsou prostě už starší chlapy, kteří mají potřebu se vyřvat, já tomu rozumím. Na druhou stranu, aby vyhrožovali rozhodčímu smrtí a teda to mi nepřijde jako fajn. Takže mám s tím bohužel zkušenost, ale byl bych rád, kdyby se to nějakým způsobem zlepšilo, protože i rozhodčí je člověk a komu se nikdy něco nepovedlo. Jak to má rozhodčí s výplatou? No, je to velice individuální. Přece jenom v první lize si rozhodčí vydělá až 25 tisíc za zápas, zatímco na okresech nebo na nějaký mládeži je to třeba 200-300, takže je to individuální. Já ze své zkušenosti můžu říct, že když se tomu člověk věnuje, tak je si schopen vypískat od 8 do 20 tisíc měsíčně, pokud tomu je ochoten dát celou sobotu a celou neděli. Zažil jsi někdy konflikt s hráčem? Tak jako rozhodčí těch konfliktů zažije za zápas docela dost, ale úplně ten největší zážitek jsem měl asi 2 roky zpátky, když jsem byl na line jako asistent, údajně jsem nezamával faul a ten hráč po mně zavolal, ty debile, jak to, že jsi to neviděl. Tak já jsem mu jenom řekl, ať vstane, no a ho nenapadlo nic lepšího, než vstát, jak jsem teda řekl, a ty 3-4 metry za mnou doběhnout, chytnout mě pod krkem a tlačit mě tam na střídačku. No. Takže to bylo velice, velice příjemný v uvozovkách. No. Na druhou stranu, to musím říct, ten samozřejmě dostal červenou kartu, ale ten hráč ukázal nějaký respekt a po zápase přišel a mluvil se, což jako opravdu já cením. Ale zážitek to úplně nebylo fajn, protože jsem to vůbec nečekal, že se mi to někdy stane. Chtěl tě někdo někdy podplatit? Velice rád bych na tuhle otázku odpověděl, že ne, ale bohužel musím říct ano. Kdyby říkal, že ne, tak bych prostě kecal. V dnešní době to ještě stále je. Je to takový téma číslo 1. Největší sranda byla, když za mnou přišel borec a řekl, tady máš 400 a vyhraj nám zápas, tak to já jsem si musel strašně smát. No a nejvíc, jako co za mnou přišel, ale to už je hodně dlouho, tak bylo asi 10 tisíc, což jako na té době, snad myslím dokonce na okres, bylo jako docela dost, ale já na to vůbec nejsem. Já jsem byl vychovaný, že prostě mám vyhrát lepší, takže vždycky jsem zamával, popřál hezký den a on odešel. A takový největší bizár je, a že za mnou jednou před zápasem přišli oba dva týmy, což bylo docela vtipný, když přišel jeden, já jsem ho poslal do řití a za 10 minut přišel druhý a řekl to stejný, tak to bylo docela vtipný. Jak poznat simulaci od skutečného faulu? Tak já si myslím, že kdokoliv, kdo kdy hrál fotbal nějakou delší dobu, tak ví, jak se chová hráč, který simuluje. Většinou, když padá, tak první věc je, že se otáčí po rozhodčím, jestli to pískne nebo ne. Chytá si, že ho něco strašně bolí, většinou ještě řve. No a nebo dělá 10 kotrmelců, aby to pořádně vypadalo. Já jsem teda pro, aby se to vymětilo. Ale je pravda, že jsem už moc často se v dnešní době nevidí, že by se dávaly karty za simulaci, když by to tak za mě mělo být správně. Messi nebo Ronaldo? No, tak jsem fanoušek PSG, takže bych měl říct Messi, ale já jsem byl odjakživa spíš tým Ronaldo, ale momentálně to prostě beru tak, že jsem vlastně rád, že jsem měl tu čest je zažít oba dva na trávníku, takže moc na to rozdělování do tým Messi, tým Ronaldo úplně nejsem, ale Ronaldo je prostě dříč, Messi má větší dar od Boha, takže já jsem teda spíš tým Ronaldo, i když Messi je pro mě úplně na stejný kvalitativní úrovni jako Ronaldo. Jaké nejhorší zranění jsem viděl? Tak to byla snad otevřená zlomenina kotníku, ale ani ne z tak hroznýho zákroku, prostě se to blbě semlelo a borcovi čouhal ještě dokonce na okresu kotník ven, takže to bylo takový docela nepříjemný, protože jsem s tím ještě nikdy nepřišel do styku. A teď najednou prostě vidí, že borcovi vylízá kus kosti ven, jo, což jako je na okrese docela přepal. Proč je ženský fotbal podhodnocen?
Já jsem teda na ženském fotbale už několikrát byl a většinou to je podle mě z toho důvodu, že holky moc fotbal nechtějí hrát, přece jenom, pokud se nepletu, tak ženských lig jsou buď 3 nebo 4, mužských je 9 nebo 10. Takže úrovní samozřejmě. Takže vlastně holky to nebo ženy to moc hrát nechtějí. Další věc jsou určitě finance. Když si vezmeme nejdražší přestup, že v ženském fotbale byl za 400 tisíc euro, nejdražší mužky byl za 222 milionů euro. A všechno je to reálně o penězích. Vždyť kolik prvoligových ženských v naší lize prostě musí chodit do práce, aby se uživili, protože dostávají almužnu od prvoligových týmů. Takže pokud se najdou sponzoři, stejně jako u mužů, tak si myslím, že ženský fotbal půjde jen a jen nahoru. Tak já moc děkuju za pozvání, že jsem tady mohl naše české rozhodčí zastupovat. Budu strašně moc rád, když mě budete sledovat nějak na Instagramu, tak i na TikToku. Na TikToku se snažím dělat takový rozhodcovský content, kde se snažím rozebírat různé situace, které se staly jak u nás, tak i ve světě, popřípadě vysvětlit nějaká pravidla. Protože vím, že většina lidí si ty pravidla nepřečtou. Já jsem byl úplně stejný, takže budu strašně moc rád, když mě tam budete sledovat a můžete mi napsat kdykoliv cokoliv ohledně fotbalu. A doufám, že tady ty otázky a odpovědi některé z vás namotivovaly, že si toho rozhodčího minimálně vyzkouší a třeba se s některýma z vás setkám i na trávníku, jako s kolegama rozhodčíma. Takže moc děkuju za pozvání a mějte se.